Volejbalová extraliga mužů směřuje ke konci základní části. Benátecká hala tentokrát viděla krásné utkání se šťastným koncem pro Zlín. Benátky už sice vedly 2-0 na sety, ani to jim ale k výhře nestačilo. Prohráli jsme lehce 2 sety, pak jsme si řekli, že nemáme vlastně co ztratit a začali jsme dávat lepší servis, trošku jsme zkvalitnili hru v poli a bylo to takové vydřené vítězství. Nehráli jsme dobrý volejbal, ale vydřeli jsme to. Zlínu se povedl dokonalý obrat, i když následující 3 sety byly velmi vyrovnané, koncovku vždy zvládli Moravané. Rozhodující sadu vyhrál Zlín 16-14 a z Benátek si odvezl výhru v 5 setech. Myslím, že to bylo hodně vyrovnaný, teďka bylo hodně koncovek a vlastně to byla otázka, byla to ruská ruleta, že jo. Pátým se tu kdo vyhraje, takže klidně jsme mohli vyhrát my, měli jsme k tomu blíž trošku, bohužel se to nepodařilo. No ale tak nebyl to špatný výkon po těch dvou zápasech, co jsme měli a pokračujeme dál, do playoff se blíží, takže ještě 4 zápasy a začne playoff a jedeme dál, no. Musíme brát bodík a pokračujeme. Velmi, velmi dramatický zápas, 2 sety byly vynikající, dařilo se téměř všechno. Pak jsme polevili na servisu, soupeř naopak přitlačil, měli jsme zhoršený příjem. Tiebreak ten byl vyrovnaný na konci, rozhodla moje minula, kterou jsme prohráli. Tak musíme příště zabrát a snad uhrát víc bodů. Jo, každopádně děkujeme divákům za podporu. Do konce základní části volejbalové extraligy chybí 4 kola. Benátky drží 6. místo.